No. Zdravím vás, povím vám tajuplný příběh o lokomotivě Tomáš, který pak zemřel. Bylo nebylo, bylo stroječek Sodor, na kterém bývaly mašinky. Jedno z nich byl lokomotiva Tomáš. Když jednou Tomáš jel na zkušovní cestu, tak narazil do kamene. Ne! A tam, kde se vzal, tak tam se stal, byl tam tlustý přednosta. Ve formě králíka. Tlustý králík. A povídá Tomášovi. Hele, Tome. Měl by si dávat větší bacha. A pak, ale Tomáš ho přerušil. Fuj, hnusný králík. A pak Tomáš tlustého přednostu jednoduše přejel. Ale přednostova slova byla. Pak na druhý den k němu přišel Diesel jménem Drapák. A řekl, Tomáši, ty pošaté hovno, co se ty opožeš? Ty jsi chtěl zabít tlustého přednostu, proto budeš rozebrán. A proto bylo Tomášovi poslední slova. A to je konec lokomotivy. Tomáš, jak zemřel.